byl ten traští mého koštětem. Jakože takhle, jo? Uvažte chlap. Stará bohyně. Řezba zobrazuje tajemnou obyvatelku horských samot a kopanic. Bohyně byla obávaná i ctěná osoba, stranící se lidské chase. Žije spíše v lůně přírody a využívá přírodní magie pro dobro i zlo lidí světských. Ovšem lidem hledajícím pomohla. Za dobré slovo či nějaký krejcar vždy najít byliny na jejich lidské neduhy. Ano. To bylo trkané. Vážíme, co tvoje jeden dospěla, že jo? No tak opudila to, ne? Jsem si ptala, že jsi mu. Děkuji, nejsme. Že? Jo, ale. Můžu si stojit do šatky. Můžu? Můžu. Jo, prosím. Šetičky, tak to chceš rád, že? No, možná olíznu, ráda olíze kolena, že? Vedle. No a jemu se stýská, aby si za ní ušla chce. Tam tam udělají, tam na boku zmašu, tam no. Come on, you